Mňau lidi, je tady poslední video této dekády. Padunc. Já vám chci hrozně poděkovat za to, že jste se mnou ten půl rok, co teď natáčím ty videa, od té doby, co jsem se i díky vám stala europoslankyní, že mě sledujete. Doufám, že jste se za ten půl rok aspoň něco dozvěděli ohledně toho, jak Evropská unie a Evropský parlament funguje a že vám to bude prospěšné v tom roce 2020. A jako takovou pseudoměnu, ale zároveň pořád součást vlastně mojí práce, tak bych se s váma chtěla, ano, asi dva dny před Vánocema, podělit o nějaký tipy na knihy jako dárky. Já upřímně letos dávám skoro jenom knihy jako dárky, to já si myslím, že to je úplně ideální dárek. A zároveň od té doby, co jsem nastoupila do funkce europoslankyně, tak fakt hodně knih čtu, protože si myslím, že abych to mohla dělat co nejlíp, abych byla takzvané na vrcholu, v topu, tak je potřeba být co nejvzdělanější v těch věcech, kterým se budu věnovat. Takže doporučím vám nějaký, řekněme, nějaký studijnější, ale jsou fakt výborný a hned řeknu proč. A pak jednu takovou, vlastně hodně starou, ale o který si myslím, že hodně lidí neví, že to je vůbec kniha a i jak strašně dobrá je. Takže zůstaňte se mnou. AI superpowers, neboli AI supermocnosti, Čína, Silicon Valley a nový světový pořádek od Kai-Fu Lee. Myslím si, že to je i v češtině a je to vážně úžasná kniha. Jestli si říkáte, že AI neboli umělá inteligence vás vlastně moc nezajímá a proč byste se tomu měli věnovat, tohle je budoucnost. A není to jenom o tom, o čem se zdá, že bude mluvit, není to jenom o vlastně rozdílech mezi teda Čínou a Silicon Valley. Mimochodem Kai-Fu Lee býval CEO, tedy ředitel Google China, takže má velice dobrý insight, teď má vlastní firmu. A ačkoliv je hodně technooptimistický, zatímco já jako politik bych měla být jako opatrnější vlastně zvažovat jako všechny věci, v první části knihy tam hodně porovnává, jak na tom ty mocnosti jsou v tom AI a která bude mít náskok v dalších letech, tak potom se ta kniha trošku přepne do jiného tématu a to je vlastně ta budoucnost umělé inteligence a jestli my budeme sloužit těm robotům nebo roboti nám. A teď to zní jako trošku klišovitě, ale Kai-Fu Lee tam uvádí strašně zajímavou vizi, kterou si myslím, že by si každý měl přečíst už jenom proto, aby jsme se třeba jí blíž přiblížili, protože by byla úplně úžasná. Já nebudu spoilerovat, protože chci, abyste si to přečetli, ale strašně doporučuji pro vás i pro kohokoliv, koho máte v rodině, protože je to hodně chytlavý, to je jednoduchý na čtení, na to, co to je za téma a prostě dobrý, takže to je můj první tip. Další tip, není tahle kočička, jenom tu knihu tady teď sebou nemám, takže jsem vám chtěla ukázat aspoň něco vizuálně, ale... Teď jsem vám ji ukázala screenshotově, doufám. Je to takzvaný Surveillance Capitalism od Shoshany Zuboff. Já o tom básním pořád, všude, kam chodím, takže jestli mě někdo v posledním čtvrt roce nebo půl roce někde viděl, tak jsem vám pravděpodobně o surveillance kapitalismu říkala. Není to bohužel ještě přeložený do češtiny, pracuji na tom, aby se to stalo, ale je to i tak strašně náročná kniha. Ale o to důležitější pro mě je vám ji doporučit. Je to podle mě, a teď jako budu hodně kontroverzní, ale řeknu Bible současnosti, protože úžasně popisuje vlastně společenský, ale i ekonomický nastavení, který tady v současné době máme. Je to něco jako kdybyste žili v době prostě stejně jako v jaký žil Weber nebo v jaký probíhala industriální revoluce a četli si díla těch prostě hlavních myšlenkových lídrů v té současnosti. Shoshana jí se podařilo naprosto úžasně popsat, v jaký společnosti teď žijeme, udělat z toho nějaký závěr a podobně. Je často taková, tomu říkám americká, bez urážky, že to trošku jako hrotí, ale dává to všechno smysl a u ní obzvlášť. Každé slovo, které si přečtete v té knize, sebe víc tlustá, náročná, má svůj význam, přesně proč tam je a vytváří úžasný společensko-ekonomický obraz současné společnosti. Nechci moc zabíjet do detailu, o čem to je, protože si to můžete kdekoliv přečíst a tady to je hlavně doporučovací, odlehčené vánoční videjko, ale
dozvíte se tam hodně o tom, v co se vlastně přetvořil kapitalismus v současné společnosti a jak do toho zasahují ty největší firmy. Ano, bavíme se hlavně o Google, Facebooku, Apple a podobně. Je možný, že potom budete dost paranoidní a nebudete spát. Já třeba teď nemůžu vybrat vůbec mobil, protože jsem nervózní z toho, co se bude samozřejmě s mými daty dít. Ale ono už je to teď jako nejedno. Teď je o tom to nastavit legislativně nějak správně. Ale ne, člověk by se neměl teď vlastně nějak individuálně stresovat, ale spíš tlačit na politiky. No každopádně to už ztrácí tu odlehčenost vánočního videa, ale Surveillance Capitalism, jestli jednu knihu za celý život má někdo přečíst v tady tom životě teď, nebudu to radit lidem za 100 let, ale teď, tak je to Surveillance Capitalism. Next kniha. Další doporučení, za který mě určitě YouTube algoritmus v Americe zablokuje teď, je kniha Permanent Record od Edwarda Snowdena. Myslím si, že je už taky přeložená do češtiny, nejspíš jako trvalý záznam, permanentní záznam. Nejsem si jistá, když tak vám tam napíšu. A samozřejmě dám odkazy na to, kde se to třeba dá pořídit. Edwarda Snowdena asi nemusím tolik představovat, je to americký whistleblower, který aktuálně vlastně žije v Rusku, protože tak trochu prozradil na americký zpravodajské služby, jak moc vlastně sledují vlastní občany a jaká všechna data shromažďují. Je to jako hodně komplexní případ, myslím, že si o tom můžete přečíst spoustu věcí, ale Edward Snowden, krom samozřejmě svého whistleblowingu, tak nerozdává moc rozhovorů a neřekl o tom tolik, takže tohle je vlastně unikátní kniha i o tom si to jako přečíst a zjistit z jeho pohledu, proč to udělal, co si myslí, kam to jako vede a proč je to důležitý. Já samozřejmě jako se nebudu tajit tím, že za ním absolutně stojím a myslím si, že udělal správnou věc. Teď jsem zabanovaná úplně. Každopádně je to fakt zajímavá kniha, protože je to extrémně inteligentní člověk, který byl hodně dlouho vnitř a moc dobře ví, jak ty sledovací vlastně služby a i algoritmy fungují. Takže k těm dalším dvěma, co jsem doporučila teď, Šošaně a Kajfulím, je to moc zajímavý jako dodatek. No a teď k poslednímu typu dneška tohoto videa a ten bude víc beletrický, ale furt trošku náročný na mozek, pardon, ale... Ok, to bylo hodně špatný napodobení dinosauru, ale Jurský park od Michaela Crichtona, doufám, že se tak vyslovuje, Michael Crichton, říkáte si, Jurský park, ok, i ta kniha vypadá staře, i ten film je starý, všechno je to starý, ale... Michael Crichton byl genius taky svojí doby. Nevím, jestli byl matematik, to si bych si teď musela zpětně ještě zjistit, ale pokud znáte Jurský park jenom jako film, tak tohle extrémně doporučuji, protože to není jenom o tom, jakože napad, oživíme dinosaury a pak je necháme prohánět se po parku a zabít nějaký lidi a kozy a tak. Ne, tahle kniha jde vlastně... Ty dinosauři jsou tam jenom navíc, jenom takový jako prvek, ať to tedy jako je beletrie, ale zároveň tam úžasně Michael zachází do teorie fraktálu, do vlastně matematiky celkově, což je prostě královna věd. A to dělá z té knihy extrémně osvěžující, takovou tu naučnou beletrii, když to až tak řeknu. Takže jo, furt tam máte dinosaury, ale zároveň si něco dozvíte, protože poměrně stravitelnou formou tam vysvětluje, jak ten svět funguje a fraktály jsou fakt cool věc. Kdo čekal, že mu doporučím tady knihu od PewDiePie, tak je hodně pomílen, je tam jenom na výstavce, protože tato kniha tě miluje. Ale není tak dobrá, je to jenom trošku vtipný. Každopádně moc děkuju, že jste se mnou ten půl rok byli. Doufám, že třeba ty knihy vás nějak taky nabudí a že si některé přečtete. A i kdyby ne, tak já si je čtu a budu na základě nich pracovat. Nebo nejenom na základě nich. A ne, nebudou živovat dinosaury. Jsem vám hrozně vděčná za všechnu tu podporu a budu se na vás hrozně těšit příští rok. Čauko mňauko.
Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!